pocity si nám těžko popsat. Neslyšel jsi něco včera? Jo, kdy? Ty jsi nepamatuješ. Tyvo, já si to pamatuju až moc. A že jsem jenom slyšel takový divný zvuky z vašeho pokoje, jako víš. Já s tím nemám nic společného, ale... A slyšel jsi něco? No slyšel tě, já... Díček! Vstáváme! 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 Jo! Já už jsem juru. Co, Dominik, má jaký pocity? To není dobrý tady tohle. To není vůbec dobrý. Nic pěknýho pod sluncem, Roman. Nejsem na sebe pyšnej dneska. Nejsem na sebe pyšnej. Natáčíš, ty vole, ty natáčej. Víš, ráno jsou taky dobrý záběry. To natáčej vůbec. Bláze. Co tě? Co je toho? Co dělá tohoto? To není moc dobrý. Cuprost! Cuprost! Máš lehkou hlavu, ale nemáš žádný cukr. Jedno. Pivo tady jako sex. Co Pepo, jaký jsou pocity po ránu? No, no, po ránu horší. Probudili jsme se, ty vole, na, ty vole, kde jsme na Islandu, vole. Ty vole, zima mi je, vole. Tady kosa, ty vole, hoře. Mě to nevadilo v tom spacáku, ty vole. A já jsem taky, ty vole, ty vole, spacák, vole, peřiny, vole, tady se topí, vole, tady je, vole, plus, ty vole, 25, ty vole, tady bych chtěl vidět dnešní teplotu, vole, radní. To asi to pamatuju zase. Počkej, ty jsi spal vedle domů. Můžete mi vysvětlit, o co tady řekl? Tak ty jsi to dobře dosekal, ty vole! Boží! Ty vole, bacha, Romčo. Dominiku, ty se moc netváříš. Jo, já jsem veselá kopla dneska, jo. Takhle posraný ráno úplně miluju, ty vole. Je to super, Dominik mi hned přines panenku. A jo, já jsem mu přines panenku. Dobrá, no. Abych tady nebyl sám. Co hledáš? Trenky jsi měl tamhle. Kálo, ty máš tamhle, když jsi tamhle. Já budu trenky, kálo, ty tohle to. Já nějaký na sebe mám, ty. Nevím, to bylo Michal, vole. Do prv... Romane, ty vole. O co ti jde, vole? Ty vole, ty jsi tady hodil lahatej, ty vole. Kdo tady hodil lahatej, vole? Ty vole, počkej, až to bude na Facebooku, vole. Tak já jsem tady chodil lahatej. Co? Já jsem tady chodil lahatej. Já mám peněženku, neviděl jste moji peněženku. Ty vole, já jsem neviděl svoji, na tož tvojí, ty vole. Ty jsi tady peněženku. Já jsem tady fakt chodil lahatej, jo. Ty vole, chodil lahatej, brutálně. Jo, to je fakt. Jsi tady postavil mezi tady klimbal, jo? Jo, to je potřeba občas, no. Jsi klimbal. Abyste nezapomněli, na co to máte. Jsem na to musel připomenout. A jo,
bože. Já jsem se probudil do dnešního rána. A viděl jsem to, co jsem viděl, vole. A mě bude někdo. Že to někomu. Proč jsi vzal cizí kalhoty, vole? A čím byly ty kalhoty? Já nevím, pro její máme. Pro její máme. Byly dobrý, vole. Jo, Rudko.